Dobrý den, zdraví vás Standa Vavřík, správce řeckého e-shopu a affiliate manažer řeckého e-shopu. A v této části si ukážeme, jak propagovat video a prodělat propagaci přes například recepty anebo jiné videa, které postupně natáčíme. V tajné facebookové skupině, ve které máte přístup, jenom pokud jste součástí toho kurzu, jsou uveřejňovány recepty. Tady například máte ukázku, jak by mohl vypadat váš recept, reklama nebo odkaz na to, aby si lidi vlastně lajkli a aby přišli na lajkli, aby klikli, aby se dostali na řecký e-shop, aby byste z toho měli konverzi. Funguje to tak, že každý recept, celý recept uveřejňujeme jako produkt na řeckém e-shopu a na Facebook se dává jenom reklama, maximálně minutová reklama, začátek a konec toho receptu plus odkaz. Jak to udělat prakticky? Dneska si vybereme recept na řecký domácí špenátový koláč. Vždycky na tom v té skupině budete mít dva druhy video ukázek. První je propagace na blog, YouTube kanál a tam ještě by mělo být osobní facebookový profil, protože existuje ještě forma, která se dává potom na facebookové stránky, ta je lepší, protože tam se ten afil kód dá krásně schovat tak, aby nebyl vůbec vidět, ale to funguje jenom pokud máte facebookové stránky firemní, anebo za tímto účelem jsme vytvořili firemní facebookové stránky řecký blog, kde tuhletu variantu budete moc používat, ale tento blog bude sloužit jenom těm, kteří skutečně budou chtít vážně afilovat tyto produkty, protože tam určitě nemůžeme mít 10 lidí, kteří budou afilovat stejný recept s různým odkazem, takže tam si to budeme potom postupně vybírat. Takže pokud budete chtít propagovat naše produkty formou videoreceptu, stačí si stáhnout tady tenhle ten soubor, kde vlastně je uloženo video. A jako druhý krok připravit si příspěvek se zkrácenou URL adresu toho receptu. Takže jsem si připravil, máte rádi řeckou kuchyni, podívejte se, jak se dělat právě řecký špenátový koláč, celý recept uvidíte po kliknutí na tento odkaz. Takže pokud to máte takhle připravené, přejděte si do svého osobního profilu. Video už máte stažené v počítači, nahrajete si video, špenátový koláč a otevřením vložíte do příspěvku, potom si skopírujete text a vložíte ho do příspěvku. Je to úplně podobné, jako když děláte obrázek, ale teď vložíte video a dáte přidat. Videorecepty mají obrovskou výhodu v tom, že my máme speciálně připravené PPC kampaně a facebookové kampaně právě na tyto recepty a je to nástroj, který bych doporučoval velice, velice dobře využít, protože dneska už jsou lidi na Facebooku, už na obrázky se nedívají, už prostě je to nebaví, maximálně se podívají na něco ze svého okolí, ale video je něco, co ještě lidi sledují a podle statistiky do té minuty to video je hodně sledovatelné, ti lidi vydrží se na to kouknu. Jak už je to dlouhé, tak jdou pryč. Takže za tímto účelem právě máme udělané krátké intro k těm receptům a díky tomu vy ho přivedete na tu stránku. Takže v podstatě, jak to budete mít nahrané, vy vlastně neuděláte nic jiného, než to zveřejníte v čase, kdy jsou vaši kamarádi na Facebooku. Tak, jak jsme si to říkali v jednom videu, většinou teda čtvrtek, pátek, sobota, večer od té 7. do té 21. hodiny. Jo, a to je všechno. Tímhletím způsobem dojde k tomu, že ten videorecept se zobrazí na zdi. A funguje to tak, že po minutě na konci toho videa, vy si to pak můžete vyzkoušet, chcete vidět celý recept, klikněte na tenhle ten odkaz. Takže já počkám, až se to nahraje a pak se vrátím zpátky. Tak, video máme nahrané, už se tady zobrazilo s textem, s odkazem a můžete ho víceméně spustit, podívat se a začít ho propagovat na své facebookové zdi. V dalších videích si ukážeme propagaci na stránce, kterou můžete vytvořit, facebookovou stránku a tam si ukážeme ten druhý způsob, který je ještě o něco efektivnější. Takže se těším u dalšího videa.